What's up, vidíte u dalšího videa, dneska jsem tady zase společně s Marvexem, čau Marvex. Čau Honzo, čau. No a čeká nás tady mapa od českého autora, která by měla mít hodnocení kolem 50%, takže krásná rozehřívačka, jdem na to. Yes, jsem hodně zdravý, jo. Říkal jsi, že to má docela hodně hraní, takže by to mohlo být hodně v pohodě. Jo, mohlo by to být cajku, máme tady nějaký přeskoky na začátek, prosím. Dobrý, vzal jsem checkpoint, dobrý. No já ne, couvni. Okej, oblouvám se. Klídečku, couvneme si, okej. Tak a jdem dál. Co dál, kolik nás čeká checkpointů? 14 checkpointů, okej. Okay. Tady stačí jenom skočit takhle dolů. Jo. To vypadá. Nice. Jo, a teď půjdeme sem. Má to hodně málo checkpointů. Oh ne, jo, už to chápu. Tady si budeš muset to rozjet. Jo, dobrý, v pohodě. A tady stačí prostě rovně? Jo. No. Ale musíš se nechat stopka. Přetočit. Tam je stopka, která tě může zastavit, víš o tom? Může, ale nemusí. A já jsem ji vychytal přímo, když byla přesně rovně. Jo, aby tak mě to mohla... úplně nádherně vyšlo. Okej, okay, jolo. Dobrý, jsem tu. Sice jsem spadl dolů, ale mám checkpoint. Je to easy. Kam teď, Marve? Tady, jasně. Teď jsou tady Tomášovy trubky. Takový trošku náročnější, ale není to nic jako extra převratný. Okej, dobře. Takže tady opatrně, tady už plnej a tady nevyletět. Náročnější Tomášovy trubky. Teď jsem viděl, jak vypadáváš. Vypadávám? No, jak se jakoby vypadl. Aha, jo, jakoby dvakrát jsem vypadl, ale jak je to úplně v pohodě. Jak je to fakt úplně vanilková zmrzlinka, okurkovej salát a všechno takového. Okurkovej salát? Ano, no, to používám mori. Fakt jo, že jo. To je jako v čem je jako mapa okurkovej salát? No to je úplně jednoduchá, že jo? Víš, jak je těžký na přípravu okurkovej salát vůbec? To musí být mega těžký právě. Cože, ty jsi nedělal nikdy okurkovej salát? Ne. A tady máme vlastně pana Zdatného, který má přítelkyni, že jo? Tak to... jako, já jsem nikdy okurkovej salát seriózně asi nedělal. No, já teda jsem větší fanoušek rajčatovýho salátu než okurkovýho, ale okay. Okurkovej salát je taky fajn. Jo, to vypadá, že je prostě cesta. Jenom tam tak jako spadnout. Dobrý, tak jsme u dalšího čeku. Jdeme skočit tady do černý trubky opatrně. Dobrý, jsem tu. Výborně, Honzo, já tě tady pozdruju ze spoda. Zatím to vypadá jednoduše. Já jsem se zasekl u okurkového salátu, ale... Ano. Co se děje dolu, tady? Dolu. Já jí prostě jenom dolu, decit? Ano. Okej. Okay. Musíš trefit checkpoint, no ale... Jo, tak to... Nevypadalo až tak náročně. To bylo zrovna to jednodušší tady. Tady je hodně jednoduchý wallride, hodně jednoduchý, na konci brzdit. Okay. Na konci přibrzdit, primitivo, jasně. Tady. Tady se rozjedem. Do trubky. Jo, ano. Další Tomášovy trubky, jenom trochu jinak. Jenom dvě jsou tam, to je v pohodě. Jaj, tak to, jo, a to je, ještě v ní je rovnou checkpoint. Ano, teďkom se rozjedeš a dopadneš na tu platformu. Tak tady je zatím teda akrát, spoustu... Akrát letíš jako dost křivě. A to dopadnou. Jo, to je nice. Tyjo, a tady vlastně tady skočíš, jsou, že jsi u mě. Tady jsou úplně primitivní checkpointy. Jako jsou hodně zadarmo některé ty checkpointy, jako extrémně hodně zadarmo. Nemělovala jako... se ta mapa hard skill test? No něco takového tam bylo. Ale jestli to má 50%, tak to bude mít podle mě 50%. Jenom protože to některým lidem přišlo moc jednoduchý, ne? Osobně nevím, kde je tady ten těžký fakt, když tady je to zrovna taky komplikovanější doskočit tu trubku a otočit se, ale ten protože jsem opice. Okej, okay, taky jsi z toho spadl? Jo. Dobrý, jsem tu. Se rozdolením vyhnu, kdyby náhodou si do mě narazil, ale ty jsi doletěl správně. Jo, předpokládám, že teď tady bude ještě jednou to stejný. Ne. To je jenom tady na skokánek. Okej, okay, ale tady je hned checkpoint, jo, takže... Tady... Jo, to je úplně zadarmo. Tady bych ten checkpoint třeba vůbec nedával. Já taky ne, aby to bylo jako víc jako... No, jasně, za odměnu, ty checkpointy. Ano. Protože tak, když to dostáváš zadarmo, tak si to nevážíš potom těch checkpointů. Přesně, je to tak. A tady je třeba ta platforma, která je tady přidaná prostě, k těm rampám, je podle mě úplně zbytečná. Nahoře ti doporučím nejet moc rychle. Tohle i easy je prostě podle mě moc silný slovo na tohle. Jako jo, no, tady můžeš rovnou do toho cíle doskočit, když bys chtěl. Tady nemusíš být ani jako, no. No dobrý, jako, tak jsme si dali jsme si trénink, úvodní tréninkovou mapu. Trénink úplně tohle, to podle mě tak, jsem... Rozklikání se, jako... rozklikání se, okej? Okay? Taky probuzení.
Přesně, probuzení a teď jdeme na další mapu. Vzhledem k tomu, že jsme hráli Air Slovakia 2, tohle jednička a trojka ještě nevyšla, tak jsem si říkal, že by to mohlo být dobrý nápad si to dát takhle jako druhou mapku, protože já vím, že nás ta první trochu potrápila. Jo, to je jako... potrápí tohleto, jo? Okej. Okay. Yes, jo. Mám checkpoint. Já jsem se trefil úplně vedle, úplně vedle. Nice. Dobrý, jdu za tebou. Počkej, tam nebyl zatím, tady nebyl zatím žádný checkpoint, že jo? Nebyl, okay. No. Dobrý. Dobrý, jedu za tebou, Marve. Ale je to tady zatím docela vanilková zmrzlina. Je to vanilková zmrzlina? Prosím, mám ten checkpoint, mám ten checkpoint. Dobrý, mám ten checkpoint. Kolik nás tady čeká jich vlastně? Tady na té primitivní věci, tak půjdeme aspoň full speed, ok? Když už, tak už. Okay, dobrý, tohle je easy. Jasně, tady předpokládám, že skočit, ale nepřeskočit. To exáčko prostě strašně lítá. Hrozně. To je, jako nejlepší je prostě ta variace těch aut. Honzo, potřeboval bych tvoji pomoc. Jakou pomoc? Potřeboval bych pošťouchnout. Pošťouchnout? Ok, jedu pro tebe. Vydrž mi, neodcházej. Neodcházej. Vypadá, že jsi zaseklej. Ano, ano. Ještě. To asi nepůjde, Marve. Rozjeď se. No takhle ne, Honzo. Marve, to asi nepůjde. To půjde, to půjde. Pojď do mě žuchnout. Obávám se, že jsi prostě spadl, Marve. Ne, potřebuji, abys do mě šťouchnul, Honzo. Bohužel, je mi to líto, Marve, ale... Nejde to. Já reálně potřebuji šťouchnout. Nejde to. Potřebuji jenom, abys mě postrčil. Teď se rozjeď. Teď jenom do mě nedáš, já poletím. Ne, to fakt nejde, Marve. To... Je mi to fakt líto, Marve. Ale, ježišpane, ty jsi se respawnul, jsem si měnil jenom audio. Já bych do toho šťouchnul. Dobrý, to je easy, ježišmarja. Jo, easy. Dal jsi to, ne? Jo, dal jsem to. Dobrý. Rychlost byla jako reálně cesta teďkom. Tak, já tady nechám trubky připravený. Děkuju, cením. Okay. Počkat, co? Jaj. Ne, tam nebyla cesta. Aha. Jak se tam vrhnul. Ale líbilo se mi tvoje odhodlání, to jako... To bylo pěkný. Dobrý, tak tady. Já jsem spadl! Pojď, já jsem spadl taky, já jdu za tebou, Marve. O ne. Podle mě, když se rozjedeš tady, to se mi líbí na téhle mapě. Má 12 checkpointů, ale bude těžká. Mám checkpoint. Ty jsi to cheatnul. Ne. Kudy jsi to cheatnul, Marve? Můžu se tě zeptat, ta cesta tam ne, není. To byla legitimní cesta tohle. Marve, to byla kudy jsi to cheatnul? Ty musíš jezdit mapy tak, jak je autor připravil. Ale tohle... jak můžu vědět, že to nepřipravil takhle? Můžu se zeptat, kudy jsi to cheatnul? Jenom tak jako... Normálně jsem couval na tu příjezdovou... Hamba! Hamba, normálně teď nemůžeš prostě pokračovat. Nemůžeš pokračovat, já chci ukázat. Pokračovat. Nemůžeš, tohle to není. Tohle není legitimní hra, Marve. Ale tady nebylo napsaný, že hej, tohle se není legitimní cesta. Ne, tohle není legitimní cesta. Ty prostě nemůžeš cheatovat mapy autorů, který respektuješ. To je prostě, ale to se nedělá. Tu nechá ty normálně, ty pohrdáš autorem Air Slovakia. Normálně, takže počkej, chápu to správně, Marve. Ty jsi rasista vůči Slováku. OK. Ne. Hele lidi, já prostě respektuju Slovensko a proto nebudu cheatovat, OK, na Air Slovakia. Já absolutně respektuju Slovensko a proto využívám všech. Ty jsi řekl Slovinsko? Slovensko jsem řekl. Ty jsi řekl rozdíl mezi Slovenskem a Slovenskem, Marve. A proto jsem se rozhodl vybrat i alternativní cestu, kterou pro nás autor připravil. OK, pojďme všichni napsat slovenskou vlajku, jo, emoji slovenský vlajky do komentářů pod tohle video. Pojďme, já jsem s váma, jo, já jsem s váma všema, ale prostě Marvex nerespektuje vaše mapy. Takže takhle. Takže takhle my se budeme vlastně bavit. No protože prostě to je... WTF, po čem jsi to jel? No, tady, po boku. Jo, to je talenta objížděčka. Marve? Marve? Prostě tam nejel? Marve, můžu se zeptat? Já jsem tě jenom boostil. Marve? To byl speed boost. Tebe za to karma dostane. Jenom to chci říct. Snad ne. Já už mám u karmy dost vroubků. Jop, tohle to bylo přesně ono. Ne!
Tohle bylo přesně ono, Marve. Ok, tohle je reálně hnusný, ale. Je to dost hnusný, já počkám tady. Kde ty si musíš reálně najet. To je hodně hnusný. Tohle je hodně hnusná část. Dobrý, mám to! Mám nice. To, Marve! Opatrně. Opatrně, jedem. Dobrý. Tady to vypadá úplně vrlko, tam byla jedna otravná část, která mě jako lehce easy trubka, nějaký jezdící tečky, nic super těžkýho. Další trubka, a ty už jste, jo, já už asi ano, ano, tady dole vidím jsem, na ty silnici pod tebou. Předposlední checkpoint, tady prostě full speed. Nemusíš full speed nutně. Jo, ne, to nebyl full speed. Teď jsem viděl, jak jsi trochu spadl, je to možný? Je to možný. Jak se máš dostat pak tady přes... No, přes wallride. Jaj, tady jdeš wallridem, mám to! Ok, nice, takže já teď mám první pokus, chápu. Ale tak jo, není lehký být frajerem. Tak jo, jdem do toho. Hlavně se nepřeflexit. No, to máš, to easy. Easy! Nice. Easy! Nice. Ok, pěkný mapy, díky moc, že jste koukali, pokud vás tohle video bavilo, budeme hrozně rádi, když dáte like, můžete napsat cokoliv, co bychom se měli zahrát příště do komentářů, no a uvidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně, čau! Mějte se hezky, ahoj!